tomhle videu budu vařit prime podle tajného receptu a na konci ho porovnám s originálním primem, tak jdem na to. Jako první si vezmu hrnec, do kterého naliju 1 hrnek vody a do toho hrnce dám 3 lžíce medu. 1, 2 a 3. Jako další dáme do hrnce 1/5 himalajské soli. Pak tam dáme špetku kajenského pepře, jen trošku. A teďka budeme chvíli směs zahřívat na sporáku. Když se mě směs rozpustila, tak vypnu sporák a rozkrojím 2 citrony a 2 limetky. Které potom vymačkám do naší směsi. A teďka k tomu nalijeme skoro celý hrneček pomerančové šťávy. A nakonec přidáme 7 hrnků studené vody. A teďka máme hotovo, takže to necháme vychladnout a potom to porovnáme s originálním primem. Už mě to vychladlo, dal jsem si svůj prime do hrnku a teďka to porovnám s originálním lemon lime primem. Takže jako první ochutnám lemon lime a teďka ochutnám svůj prime. Chutná to úplně jinak. Ten originální prime je dost víc sladší. Tento mně přijde, že to nemá skoro žádnou chuť, že v tom cítím jenom citron a limetku. A tady je taková chemická limetka a citron. A ještě v tom cítím trochu ten pomerančový džus, ale jinak takový nic moc, no. A čus.